Dobrý den! V následujícím filmu bych vás chtěla informovat o nemoci tuberkulóza. Každý rok touto nemocí onemocní mnoho milionů lidí na celém světě. Nicméně jsou rozdíly k přístupu k této nemoci v různých zemích, vzhledem k odlišným znalostem o této nemoci a jejím šíření v různých populacích. Proto se může stát, že některé věci uvedené v tomto filmu, nemusí být nutně platné i pro vás. Ale jednu věc mají všichni lidé s tuberkulózou společnou. Toto onemocnění je velmi omezující a velmi závažná událost. Život většiny lidí s tímto závažném onemocnění se výrazně změní. V tomto filmu vám chci objasnit principy nákazy tuberkulózou a to, jak můžete chránit sami sebe jak se nemoc zjistí a jaká léčba je nutná. Pokud máte tuto nemoc i vy, přeji vám od srdce brzké uzdravení. Tuberkulóza je způsobená mikrobakteriemi. Jsou to malé, vysoce odolné organismy, které mohou být vdechnuty, aniž bychom si jich všimli. Tímto způsobem se bakterie dostanou do plic, kde budou spolknuty buňkami vašeho obraného systému fagocyty. Tyto fagocyty mohou spolknout a zničit většinou bakterií. Nicméně mykobakterie tuberkulózy mohou v těchto fagocitech přežít a množit se. Vzhledem k tomu, že vaše tělo je schopné tyto infikované buňky rozpoznat a snaží se je odstranit, kdo chází k zánětlivé reakci. Lidé jsou tak někdy schopni mít infekci bez lékařské pomoci celé roky i desetiletí, pod kontrolou. Takže navenek neonemocní, nebo se v některých případech dokonce i vyléčí. Ale bohužel většinou samotný imunitní systém šíření makobakterií nezastaví. Potom dojde k zánětlivé reakci při pokračující infekci, což vede a zničení plic a dalších orgánů. Zánětlivá reakce v těle vede k typickým příznakům tuberkulózy. Nemoc probíhá velmi pomalu, proto můžete mít minimální obtíže již několik měsíců předtím, než vyhledáte lékařskou pomoc. Typickým známkami tuberkulózy je kašel, horečka, noční pocení a nechtěná ztráta tělesné hmotnosti. U některých pacientů se musí až několikrát za noc vyměnit povlečení postele, protože se velmi potí. Mnoho pacientů pozoruje ztrátu tělesné hmotnosti která může dosáhnout až několika kilogramů. Tuberkulózní bakterie, které byly vdechnuty, se mohou množit i v imunitních buňkách plic. Ve snaze lidského imunitního systému zničit infikované buňky se rovněž začne zničit části plic, ve které jsou bakterie. Tyto vytvořené otvory v plicních tkání se nazývají chorobná dutina kaverna často jsou viditelné na rentgenovém snímku. V těchto chorobních tutinách, v kavernách, jsou bakterie pro imunitní systém člověka již nedostupné. Kromě toho, když kašlete, vykašláváte bakterie z kaveren a nebo z jiné nemocné části plic do okolního vzduchu a to může nakazit ostatní lidé. Po celou dobu, co můžete nakazit ostatní lidi, Musíte nosit přes ústa a nos ochranné masky. Jestli jste nakažlivý, rozhodně vyšetříte z půta. Tuberkulóza se léčí antibiotiky. Bohužel trvá léčba mnoho měsíců a vyžaduje hodně trpělivosti. Je velmi důležité, aby se brali tyto tablety pravidelně. Pokud nebudete brát léky pravidelně, může se stát, že léčba nebude úspěšná. Potom se bakterie rozmnoží a mohou být odolné vůči antibiotické léčbě. Pak je již léčba delší a komplikovanější. V nejhorším případě můžete na rezistentní tuberkulózu zemřít. Každý pacient s tuberkulózou může sám jednoduše své uzdravení podporovat. Za prvé, je důležité nekouřit, léčba totiž trvá déle u kořáků než u nekuřáků. Měli byste jít často na čerstvý vzduch a když je to možné, být občas na slunci. Nejdůležitější ovšem je, abyste vaše léky brali pravidelně a spolehlivě. Tak můžete významně přispět k rychlejšímu uzdravení. Sami můžete přispívat jednoduchými opatřeními ke svému uzdravení. Za prvé je důležité nekouřit. Léčba totiž trvá déle u kuřáků než u nekuřáků. Choďte často na čerstvý vzduch a když je to možné, příležitostně pobývejte na slunci. Měli by se také často větrat místnost, ve které přebýváte. Nejdůležitější ovšem je, abyste léky brali pravidelně a spolehlivě. Nesmíte užívat rekreační drogy a alkohol. Tyto drogy totiž mohou zhoršovat stav imunitního systému. Požádejte o pomoc svého lékaře pokud sami nejste schopni s těmito návyky přestat. Tato opatření umožní uzdravení, jak nejrychleji je to možné.